Čau lidi, koukni se, jak to blbost. Hele, mám na vás prosbu. Ronaldo nebo Messi? Napište do komentáře. A druhou větou mluvám se, že jsem dlouho nenatáčela svoje videa, jo? Ale můžete moje videa vidět ještě na jednom YouTube kanále, ten se jmenuje Růžena Votavová. Napište mi Růžena Votavová a vyjde vám to moče. A to si dejte, jo? A tam si jinak, jo, borci. A to jinak mám nakoupenýho Ronalda, mám mikinu. Chtěl jsem borci si koupit i Messiho tepláky, protože Ronalda měli velkýho, oni tam ani neměli, myslím. Pan si koupil Ronaldův dres, ještě tady, počkej, vám ukážu. Já se tady dám. Ty, tak. Počkejte. No prostě takhle, no. Ronaldo, ještě takhle. Takhle jinak vypadá. No, takhle vypadá. Jo. Tak tomukrát já se ty vám nebudu ukazovat. Max ještě nějakou zase se koupil ještě takhle, tak myslím si. No to je jinak všechno lidičky, jo, tak zdárek párek. No ještě tady mám tady tuto blbost. Jo, lidičky. Zdárek párek.